Letní koupaliště v Litoměřicích bude mít nový závlahový systém. I díky tomu zdejší trávník neutrpí ani v opravdu suchém létě. Město nechalo vyhloubit 5 vrtů, které budou zásobovat bazény vodou a zalévat již zmíněný trávník. Jeden vrt městskou kasu vyjde na 174 800 korun bez DPH. Vrty jsou bezpečně ukryty v uzavřené části koupaliště, kde se nachází i čistička bazénové vody. Původní vrty se dělaly před 40-50 lety a v současné době už tady nevyhovují a tyto současné se budou dělat do hloubky 20 metrů pro zásobování vodou, vlastně užitkovou vodou koupaliště, a voda se bude využívat v úpravně vody pro napouštění bazénu a také by se tato voda měla využívat pro zalévání trávníků tady, aby byly velice kvalitní a nebyly vysušené, jako třeba se stalo v loňském roce. Litoměřické koupaliště bude letos v provozu od 8. května. Návštěvníci ovšem musí počítat s tím, že k dispozici budou pouze dva bazény s přihřívanou vodou a sportoviště. Celý areál se otevře v sobotu 1. června. Sezónu připravujeme už třetí týden, jako každoročně všechny dlažby, bazény umýt a bazény se natírají a v letošním roce se podařilo dotáhnout vlastně celý plán s ohřevem vody, kdy u dětského bazénu je nainstalovaná nová dětská skluzavka, která je podstatně bezpečnější než ta, která tu byla na druhém konci a ustila do 1,40 m. Tady to je opravdu skluzavka pro děti s kruhem a s rukávkama pro neplavce. A bazén je na prostředku oddělen zábradlím, a čímž nám zbývá v přihřívané vodě prostor 15x15 se vstupem po schodišti, kde si starší občané anebo i kdokoliv jiný mohou v klidu zaplavat v teplé vodě. Jedna připravená novinka potěší i maminky z kočárky a vozíčkáře. K občerstvení se teď díky nově instalovanému nájezdu dostanou mnohem snadněji. Koupaliště také čeká zakoupení tepelného čerpadla, které vytopí provozní budovy a sauny. Výrazně tak dojde ke snížení nákladů na elektřinu.